Vítá vás u dalšího FS19 návodu. Dneska si stručně a rychle ukážeme, jak vyměnit pozadí Farming Simulator 19 platinové edice. Když si spustíme samotnou hru, tak máme základní obrázek ve hře, který je asi už daný. Kvůli platinové edice já tam nemám John Deere, mám tam Klasa, ale to je úplně jedno. Takže teď zase budeme zpátky na plochu. Zapneme si internetový prohlížeč, normálně buď na Google nebo na Seznam a napíšeme si jednoduše FS19 Background, už to tady máme napsaný, já vám dám popisek do popisku ukázku. Já teda stahuji většinou přes ty obrázky, že si překliknu na obrázky, tady si můžete vybrat jakýkoliv pozadí hry, který chcete. Já jsem si stáhl tuhle, takže jednoduše kliknu na tuhle, kliknu si sem, a dáme jenom stažení. Kde je tady download mod, mně se to za chvilku přihodí do češtiny, takže stáhnout mod. A tady si dáme dole si dáme, mně to nějak nechce fungovat teďko, skrýt. Kde dole budeme mít, dole stažení zdarma. Můžete si to udělat sami, já to teďko dělat nebudu, já jsem si to už dostahoval. Takže teďko zase půjdeme zpátky na plochu. Já už jsem si to přehodil zase opět sem, jmenuje se to Halloween Party. Budeme potřebovat tento počítač, místní disk C, nebo kde kam jste si uložili Farming Simulator 19. Budeme potřebovat šaret. Nevím, jak se to vyslovuje, anglicky moc neumím. Otevřeme si tuhletu složku s tímhletím, jinak v zápětí vám ukážu, jak si vrátíte obrázek do původního stavu. Tady ty dva si označíme, přesuneme je sem, já tam teda takhle moc nevidím, takže takhle, dáme nahradit soubor v cíli a dáme, já se dal provést tuto akci, dáme pokračovat. Teďko teda už, když zapneme samotnou hru opět, tak máme zpátky nový obrázek Farming Simulator 19 platinový edice. Vrátím se zpátky na plochu, jenom se vám ukázal, že vidíte, že to opravdu funguje. Jsme zpátky na ploše a teď si ukážeme, jak zase opět vrátit do původního stavu. Zase opět budeme potřebovat share. Budeme otevřeme si tuhle tu složku, dáme backup originál, označíme tyhle ty dva a šoupneme zase zpátky. Dáme nahradit soubor v cíli, pokračovat pro všechny, vy si to můžete odklikávat ručně, vypneme si to a spustíme hru. A hru máme zase opět zpátky, jak vidíte, ten klasický obrázek. Tak, já zase jdu na hlavní plochu. No a tohle je z dnešního návodu všechno. Já doufám, že jsem vám vysvětlil stručně a jasně, jak si vyměnit obrázek ve Farming Simulatoru 19 a u dalšího návodu zase někdy. Ahoj!